Do Zížky a přepojí vás tou Zížkou do toho města, tak to je ta spojovatelka, že? No a to je to menší město. No, tak už to chápete? To je ale výraz. No to nevadí. To už se zapomnělo, co? Mezi město, to je super. Co dáme teď? Tatrmana? No něco bláznivýho bych to viděl. Tatroš. Dáme Tatroše. Haterface. My jsme taková parta Tatrmanů celý život, už nám to asi zůstane. A teďko ten věk ještě přidává takový zajímavý rozinky k tomu. Jistě, teď vy moc dobře víte, že rocková hudba omlazuje. Podívejte se na nás, člověče. Jo? Tomu bude za pár dnů 70. Je to normální? Je to normální, to rok? To se neříká o ženské. No to o ženské je o tobě. Je to normální? No vidíte to. Není. Oh yes. Yeah.